Hele, já se napiju a jdeme na pečnout, jo? Tak jo, jsem tady. Tak, kamarádi, jdeme na to. Tak jo, první patch 10. sezóny. Hele, jak už jsem dneska říkal, kdybyste mi před 10 lety řekli, že budu hrát nějakou hru jako 10 let v kuse a že se dožiju nějakých patch notes 10.1, tak se fakt na vás budu dívat jako na totální mentály, ale evidentně jsme se s Volkem dostali tak daleko, že se to opravdu děje, což je super. Je to prostě šílený, jak dlouho tady ta hra je. A přichází další změny. Nezapomeňte, že změny, které už jsou ve hře, jsou vlastně pre-season změny pro 10. sezonu. To znamená, ať už draky, měnící se mapy a tady tyhle ty věci, jsou v podstatě součástí, jak kdyby toho patche 10. sezóny. Akorát to byl pre-season patch, takže se nepočítal oficiálně do 10. sezóny, ale nakonec 9. v podstatě. Jo, to je ten rozdíl. Tohle je první oficiální patch, který zahajuje novou sezónu. Takže můžeme jít na to. Tady máte hnedka ze startu napsaný, že rankery začnou v podstatě v lednu 10. ve 4 ráno a nevím, jakýho je to času, co máme. EU Nordic and East, to znamená, že by to mělo počítat asi Central European Time, nebo tam bude plus jednička nebo něco takového, nevím, jaký čas to berou. Každopádně to nás asi nemusí úplně zajímat, jestli to bude ve 4 ráno nebo v 5 ráno, to, anebo jestli je to Amerika, i když tady mám jako region normálně, protože píšeš 13.00 Central European Time, což je zvláštní teda, že to mají takhle napsaný. Mám tady EU ne, že jo? Tady EU ne normálně. Nevadí, jdeme na to. Zároveň teda jsou tam nějaký změny na konkrétní čempy, balanční změny, který od zítra budou aktivní. Patch přichází zítra, nová sezóna 10. a set se do hry taktéž přidá v tomhletom patchi, až na to, že se přidá později, o dost později, asi někdy 14. by měl jít na live. Takže jenom pro představu toho, kdy budete moct hrát seta. Pokud nevíte, co je set za čempiona, dělal jsem nějaký speciální stream, hráli jsme ho na PBEčku. V hodně velké zkratce je set jednoduchý bruiser, který nevyužívá manu, má nový dost jednoduchý atribut na pochopení, který bych řekl, že nejblíž asi má být jakože nejblíž Mordekaiserovi, ale připadá mi spíš, že blíž Renektorovi nebo něčemu takovému, takže, ale funguje to v podstatě podobně jako Mordekaiserův štít, který on si načítá. Je to champ, který je vyloženě dělaný na counter engage, je to champ, který prostě randomní teamfighty a bojuje v podstatě s frontlinkou a i backline zároveň. Je to bruiser lomeno tank, řekl bych, že spíš možná až, je to prostě tank destroyer. Jakože set je udělaný tak, aby byl counterpick na tanky. Proti všem championům, který staví vysoký životy, on už jenom kvůli ultimátce a taky kvůli jeho pasivce je velmi silný. On získává damage s počtem tvých životů z velké části. Ale je to fakt jako jednoduchý, hezký, zajímavý a relativně zábavný hrdina. Takže doporučuju. Otázka v chatu, k čemu je setová vizitka? Já jsem ji samozřejmě dostal taky. A spekuluje se o tom, že to bude znamenat, že dostaneš seta zdarma. Myslím si, že dostaneš buď to ten úlomek, anebo že dostaneš přímo toho čempa. To si myslím já, ale těžko říct. Třeba dostaneš jenom nějaký quest, nebo něco takovýho. Jo, fakt nevím. Nikdo to neodhalil zatím. A nikdo se o tom nemluví. Takže tak. No, dobře, pojďme na balanční změny. Na seta ještě máme, dejme tomu, nějaký ten týden. Za týden, až bude live. Aphelios jako první champion dostává nerf a to naprosto po právu. Aphelios měl být nejtěžší hrdina, kterého kdy Riot udělal. Nechal se slyšet, že je velmi komplikovaný, že je velmi složitý. Někteří designéři říkali, že je to druhý invoker. Vy, co jste hrávali do toho, tak moc dobře víte, co to znamená. A že bude mít tolik kombinací a tolik spelů, že vlastně to bude fakt jako neskutečně těžký hrdina na zahrání, který bude mít malej win rate a jenom ti nejlepší hráči ho dokážou ovládnout a ať horší hráči ho ani neskouší hrát. Něco takového oni v podstatě řekli. Jaký je výsledek? Jediný, co je těžký proti Aphelios, tak je možná tak hrát, ale ne hrát za něj. Aphelios se stává jedním z nejvíc automatizovaných hrdinů, který vyžaduje absolutně minimum decision makingu. V podstatě je založený akorát na tom, že každá kombinace je silná, akorát každá kombinace je trochu silnější v něčem jiném. Žádná kombinace tě nevystavuje žádnému velkému riziku, furt dáváš damage, akorát někdy dáváš trochu jiný damage.
Někdy dáváš větší damage na blízko, někdy víc na dálku. Ale jak kdyby nefunguje to tak, že když máš sniperku, tak máš menší attack speed. Že když máš prostě, já nevím, ten flamethrower, tak máš méně nábojů a tak dále. Jo, nejsou tam nevýhody, jsou tam v podstatě jenom výhody. Co je teda výsledek toho strašně těžkého hrdiny, který ho Riot udělal, je ten, že ty v podstatě chodíš a jenom rotuješ to, co ti přichází. A opravdu jediný, co je těžký, je chápat toho Aphelia, když hraješ proti němu. Ne když hraješ za něj. Riot proto teďka dává balanční změny, ale Aphelios z největší pravděpodobností na základě vyjádření některých designérů na Twitteru dostane brzo rework. Dostane brzo rework, protože z něj chtějí udělat těžkýho hrdinu a to, co z něj vzniklo, oni nezamýšleli, takže se v podstatě omluvili. Někteří hráči dokonce říkají, že Aphelios je jeden z v úvozovkách nejdebilnějších hrdinů právě v tom, že všechny ty spely na sebe tak dobře navazujou a tak dobře fungujou pospolu, že ten hrdina nevyžaduje moc skillu hlavně z toho důvodu, že vlastně on dělá všechno za tebe. On ti automaticky vždycky tě navede k tomu, co se očekává, že máš dělat, protože těch kombinací prostě není. Ty kombinace tě netrestají za chyby. Jo, prostě jenom děláš damage. Nějak prostě, furt to přichází. A tak se právě zvažuje, že se Aphelios musí zvýraznit jeho slabý stránky a naopak některé stránky zesílit, tak aby už to nemohl hrát každý člověk, který si stáhne lolko na notebooku i bez myši, jenom na touchpadu. Protože tak aktuálně Aphelios v podstatě teďka vypadá. Tudíž vy, co hrajete Aphelia, chápu, že vás baví, protože ten champion je zajímavý, je zábavný a tak dále, ale Riot s ním netrefil prostě to, co s ním trefit chtěl, takže ho budu předělávat. Ten core Aphelia by měl zůstat stejný. Nechápu, to znamená, že furt by to měl být kdyby podobně fungující marksman a třeba dejme tomu, že když ho budeš hrát fakt dobře, tak možná ještě bude silnější než teď, ale jim jde o to vytvořit, že když toho Aphelia budeš hrát špatně, tak budeš slabší, což teďka prostě moc vidět není. Víceméně podepsáno i na tom winrateu, kdy když si najdeš Aphelia, což má být jako jeden z nejtěžších hrdinů, tak kromě toho, že je neskutečně silný, máš za ní neskutečný počet her, tak má neuvěřitelný winrate. A jako pokud chceš prostě říct, že ten hrdina je třeba na stejné úrovni jako Vlad, tak prostě to by tak jako být úplně nemělo, že? Jo, to by tak být nemělo. Takže to je ten hlavní problém. Holdy, děkuji ti moc za 4 měsíce. Já teďka na chvilku mutnu teda alerty s dovolením, abych to mohl projet. Každopádně ti moc krát děkuji, příteli. Než se dostaneme k nějakým malým reworkům, který oni v podstatě plánujou, je tady hotfix na Aphelia, tak aby už nebyl tak busted, protože teďka je vlastně first pick nebo ban každou hru, protože je skurveně broken, jako nechutně broken. Movement speed mu odebírají tohle oblíbený nerf Riotu, který většina lidí nechápe. A 5 movement speedu jde pryč, ale ono, jako kdyby vesměs, když uděláš takovýhle malý nerf, tak ono to pohne s winratem toho hrdiny fakt docela dost. A životy taktéž. To znamená 5 movement speed dole, 30 životů. Malinký nerfík, který mu třeba odebere ale 0,3% winrate, nebo 0,4% winrate klidně. A Moonlight Vigil, jeho ultimátka, dostává velký nerf na to AOEčko. Protože samozřejmě, jako tohleto prostě nevypadá jako těžký hrdina. Tohleto nevypadá jako těžký outplay složitýho hrdiny, že jo? Tohleto prostě není těžký outplay složitýho hrdiny, jo? Takhle to prostě nemá vypadat, jo? Jo, prostě, podívej. Hádej, co se teďka stane. Tohle je Aphelios, jo? Tohle je Aphelios, tohle je enemy team. Nasus se zaplou ultimátkou, za ním, dobře, Malzahar. Graves, Vayne, Pyke. Hádej, co se stane. Tada! Ten Nasus je moc silnej, vidíš? Měli by nerfnout Nasuse, podle mě. Nasus je broken prostě, no. Tak kde je ten nerf na Nasuse? Jak to mohl přežít tohle? Nechápu. Jo, takže jenom pro představu, co ten champion teďka dělá a v jakém je stavu a jako, jak se to asi hraje. Takže proto přichází nerf na ten AOE damage a ty secondary targets, který dostanou ultimátku, tak dostanou prostě o 25% menší damage než zbytek. Takže tak. Další, kdo dostává nerfy, právě kvůli tady tomuhle. Kvůli víceméně... Shit, sorry. Kvůli tady tomuhle, jo. Nejvyšší winrate ze všech championů o víc než prostě 0,5%, jako skoro o procento je prostě za druhým champion, což je teďka Warwick s winratem. Tak je Aurelion Sol. Aurelion Sol, sorry. I když Aureliona hrajou v podstatě jenom OTPčka, tak po tom nerfu, po tom buffu, po těch změnách, který mu dali, tak OTPčka s ním vystřelili s winratem úplně na Mars, jako.
s ním začali vyhrávat ještě daleko víc her než předtím. A navíc průměrně měl Aurelion Sol za patch většinou nějakých 17, 18 až 30 tisíc her. Teďka má skoro 70 tisíc, takže Aurelion Sol začalo hrát hrozně moc lidí v úvozovkách, jo. Ne víc, hraje ho méně než Tarika třeba, jo, ale pořád je to hodně. Na Aesola, protože Aesola většinou nikdo nehraje. A tím pádem ten jeho win rate, skoro 55% je nezdravý pro hru. Musí jít tím pádem do malýho nerfu. Base star damage tedy je snížený v early game, tak aby Aesolovi nesebrali scaling, který už tak v podstatě žádnej nemá, takže mu museli sebrat tu early game. Jde jenom o to, že ta pasivka teďka bude o něco slabší a na těch early levelech on prostě teďka v podstatě tě byl schopný tě zabít ignitem, basic atakama a pasivkou v early game, jako na levelu 1, na levelu 2. Takže tohle je potřeba změnit a to se děje. Ten damage a Aesol main pocítí minimálně v early game, ale pocítí ho a potom později úplně zmizí. Takže žádná velká tragédie, pokud hrajete Aesola, nemusíte se kvůli tomu věšet, naopak to teďka bude vybalancovaný, protože přiznejme si, bylo to fakt moc silný. Azir potřebuje malou lásku, protože na tom fakt není moc do... Já jsem čekal, že mu buffnou nějaký cooldowny nebo tak, ale oni mu buffujou utilitu. Kromě toho, že mu přidávají 25 damage na účku, což tady na ranku 3 je úplně uprdele. O, co, počkej. Co? Místo 250, 325? Není to nějak moc? Na level 11 ultimátku? To bude jako Emperor's Divide na levelu 11 dávat víc damage než Akali ult? Tomu dali 75 damage, base damage na účku na levelu 11? To je fakt hodně, jako. To je fakt hodně. Nebo to, že Azir, jak jistě víte, má neskutečně safe linku a je to champion, který většinou dokáže vždycky vyfarmit, hrozně blbě se gankuje, ale na druhou stranu se hrozně blbě s ním gankuje před šestkou. On před šestkou není schopný pomoct junglerovi sebrat kill, ale zároveň je téměř nemožný ho ganknout vzhledem k tomu, jak je safe. Je to hrdina, který je ale dlouhodobě dost těžký, většina hráčů ho neumí anebo ho nehrajou, ale kompetitivně ten hrdina dělá docela problémy. Dát mu 25 damage na účku v early game je relativně OK, tak aby měl třeba nějaký větší kill pressure a aby mohl chodit pro ty outplay v early game. Dát mu 75 damage na účku na levelu 11 je podle mě trošku s otazníkem. Hele, nevyložte si to špatně, protože on má Azir velmi dobrou laning phase, i když často lidi říkají, že Azir v early je k hovnu a že potřebuje scalovat. Ona to není tak úplně pravda, on je slabý, abych to konkretizoval, on je slabý v mid game. On není slabý v early game. On má linku úplně v pohodě. On má problém potom, jakmile se začne teamfightit od raka a kolem 20. minuty. A pak zase nabere sílu, jakmile má 3-4 itemy a je v late game. V late game je bestie, early game je docela dobrá, ale mid game je prostě slabý. V tomhle případě to měl podobně třeba jako Caitlyn, až na to, že u Caitlyn ta křivka je ještě o něco menší. Caitlyn má takhle relativně dost silnou linku, protože má obrovský range a protože má prostě silný base staty, jako v těch spelech. Pak najednou začne mid game a ona prostě nedává damage a bere jenom věže a pak přijde late game a zase prostě roste díky kritikálům v headshotách, obrovskému range, který má a tak dále. Takže ta Caitlyn jde vlastně takhle. A ten Azir to měl ještě víc, ten to měl prostě takhle. Ten fakt early game jako vyfarmí, uhraje, poukuje, někdy i vyhrává. Pak prostě najednou do báze začnou teamfighty, že jo? A je úplně k hovnu, vlastně tam jenom chodí si házet vole s lidma prostě s zítkou a pak čeká na 3-4 itemy a pak všechny rozmrdá na sráč. Jakože, to je prostě úplně, to je šílený. No a tady tímhletím buffem mu hrozně pomáhají tu křivku jako srovnávat, že jo? A teď ani nejde o tu wall duration, ale čistě o ten base damage. To, že má 25 damage v early game je trochu dobrý. To, že má 25 damage navíc v late game je docela irrelevantní, to už nic nezmění. Ale to, že má 75 damage navíc ve fázi, kdy má být slabý, vlastně je buffování slabé části Azira. A vy, co sem chodíte pravidelně a víte, že já se o to docela dost zajímám, tak jsem člověk, který rád zvýrazňuje slabý stránky a zvyšuje silný. Takže já jsem ten, jak kdyby, nesmíš to přestřelit samozřejmě, ale kdybych to přehnal, tak já bych raději přidal 200 damage tady a ten slabý tady nechal, chápeš? Jakože, aby ten champ fakt v tom midgameu byl slabý a v lateu byl ještě třeba víc broken. Aby ten hráč musel projít tou fází a dostat se tam, samozřejmě v tomhle případě už by to bylo moc. A Azirova late game už je tak bestiální, že pokud se pořád nehraje, tak mu buď to musíš buffnout early nebo mid. Jo a v tomhle tom případě i ta wall duration dává docela late game.
Takže jak kdyby ten buff je docela reasonable. Já mám jenom strach, jestli by třeba nestačilo 300. Jestli prostě 325 nebo třeba 290, jo? Nebo chápeš, jakože mám strach, aby to nebylo zbytečně moc. Ale tak uvidíme. Já proti Azirovi docela nerad hraju, protože většinou hráči, co hrajou hrozně dobře a je strašně otravný ten hrdina. Hrozně otravný early game. Takže mě to fakt jako nebaví. Každopádně je to teda posílení slabé stránky Azira, což je pro něj dobrý. A ta wall duration, hlavně do teamfightu, může být docela dobrá. Jakože když je správně položíš, tak 5 vteřin je strašně dlouhá doba. Takže ty doslova, když tam bude Azir zeď a budeš chtít projít a nebudeš mít flash ani jak to obejít, tak si zatím můžeš jít na kafe. A jak se vrátíš, tak budeš zpátky. Prostě... Hele, když se trefí Ashe Arrow přes celou mapu, tak ti to připadá jako věčnost ten stun a tohle je ještě další. Není to o 75, ale 150, jestli jsem koukal dobře. Z 250 na 325 mi připadá docela dost 75, teda jako. Ale OK. Nicméně, jdeme dál. Korky je hrdina, který je teďka dost slabý. Zvyšují mu nějaký damage na ultimáci v late game, to je mu úplně k hovnu. I ten buff mid game je dost malej, takže pro Korkyho tohleto je irrelevantní. Tenhle buff je totální joke, protože Korkyho late game je bestiální ne proto, že spamuje RK, ale kvůli tomu, že dává basic ataky. A jakož je to marksman, který dává magic damage v basic atakách a může mít takový broken itemy, jako jsou například magic penetration boty, critical itemy strength force a tak dále, tak se ten hrdina stává možná ještě silnější verzí Azira v late game, když je správně hraný. Korky je totální monstrum v late game. Totální monstrum. Jeden z asi nejsilnější s Azirem, jsou to nejsilnější late game midlaneři snad jako ve hře. A tím pádem jako přidat mu, to je ono, jako zesilování jeho slabé stránky, teda jeho silné stránky, chápeš? Tak, aby lidi se spokojili s tím, že hold budeš hrát slabýho čempiona v early game a nic moc čempa v mid game, abys byl ještě větší bestie v late game. Ale myslím si, že zrovna účko není to, co on by tak moc využíval. Účko za Korkyho v late game používáš jenom proto, aby si zapínal Trinity Force a dával ten bonus damage Strike Force. Každopádně nějaký buff Korky musí dostat určitě. Jax dostává změnu. Erko nyní funguje správně s Ginsu Rageblade, takže nevím, co to přesně znamená, ale těším se na to, že uvidíme víc Jaxů, který mě budou mačkat pravý myšítko na hlavu, ty vole. Už se nemůžu dočkat. Jace, Cannon Q Base Damage Increased Later. Shock Blast má větší poškození. A to je dobře, protože když se podíváš, kde Jace... A ne, že by to byl nejtěžší hrdina ve hře. A ne, že by ho hrálo moc hráčů. A ne, že by byl dobrý tier. A ne, že by měl dobrý win rate. A ne, že by měl dobrý pick rate. A ne, že by ho někdo banoval. Jo, takže asi tak. Jace je na tom teďka fakt zle. Jace potřebuje pomoc. Potřebuje pomoc, aby si mohl hrát. Takže nějaký tady tenhle ten buff mu určitě pomůže. Přece jenom ta Shock Blast je jeho hlavní zdroj poškození. A Jace má neskutečně powerful early fázi. Docela přijatelnou mid game. Ale velmi slabou late game. Všeobecně se ví, že Jace není late game hrdina. Jace není silný v lateu a nikdy nebyl. No a samozřejmě tímhletím, alespoň trošku anuluješ tu jeho slabinu v podstatě, takže zase ten opačný způsob nerfení. Jace byl dobrý, když byl kleptomancy, ale teďka prostě bez té kleptomancy je znovu na tom docela zle. Každopádně jsou tady letalety buffy, který mu můžou pomoct, když se budou buffovat právě ty Shock Blasty a tyhle ty věci. Že by se znovu mohl hrát místo Black Cleaveru do takového toho polobruizera z Mana Moony na prostě rush letality a one-shotování přes Shock Blast. To by teoreticky mohlo jít. Každopádně Jaceovi tohle to určitě nezachrání den. Jeho winrate pořád bude dost nízký a pořád bude relativně slabý hrdina. Pokud někdo nepřijde s novým buildem anebo nedostane v dalších pečích další menší nerf. Každopádně Jace se většinou vytahuje na turnajích specificky jako counterpick proti určitým hrdinům, anebo proto playery, který nutně potřebují v early získat prajo, protože jejich týmová kompozice to v podstatě vyžaduje. Jdeme dál. Kalista. Base životy a armor growth rostou. To znamená, že Kalista za level bude teďka dostávat víc životů a větší armor. To hlavně z toho důvodu, že i když Kalista dokáže docela solidně přežít early game, dokonce i solidně vyhrát a vysnowballovat, tak její pozdější fáze jsou úplně tragický.
Kalista rozhodně není late game marksmanem, Kalista je jedním z nejslabších late game marksmanů, ne ale tím úplně nejslabším, a tím pádem ona potřebuje prostě snowballovat tu hru a tady tohleto jí pomůže být trošku víc safe. Její největší slabina ani tak není to poškození, který potom dost klesá, jako produkuje. Její největší slabina je to, jak má malej range a že musí poskakovat okolo soupeřů. Přitom úplně každý champion ve hře má v podstatě slow. To znamená, že Kalistě to samozřejmě zhoršuje její pasivku, zhoršuje jí to schopnost hrát teamfighty a snižuje jí to damage. A tím pádem Kalista, jakožto champion, který je na blízko, dostává slowy, stuny, každý hrdina má skoky, tak je najednou docela bezbraná. A její největší síla je to, že dokáže mrdnout Feedlyho Nautiluse přímo do tvýho ksichtu, aby tě tam vole ukotvil, a to doslova. Takže v tomhletom případě Kalista dostává trošku jiný staty než většina marksmenů. Dostává armor a ani ne flat armor, jakože okamžitě, aby měla silnější lenku a dostala se na itemy, jako se to většinou dělá s ostatníma marksmenama, ale dostává to per level. A je to právě kvůli tomu, aby v mid game a v late game, v těch teamfightech, když se připlete prostě do toho fightu a točí se tam v tom fightu uprostřed někde a healuje se, háže ty kopí, tak aby reálně něco vydržela. Ono se to zdá hrozně směšný tady ten buff, ale když se nad tím zamyslíš, tak je to 11 životů za level. Kolik máš levelů? 18. 18 krát 11, to už není tak špatný. To stejný armor growth, je to půl armoru, ale 18 krát půl armoru máš 9 armor navíc. To máš vlastně 9 armor a já nevím, kolik se prostě životů k tomu zdarma, jo. V podstatě 11 krát 18, neumím matematiku, jo. V podstatě a dostaneš se na 2 kila životů. To je velmi solidní. To je velmi solidní. Takže 200 životů navíc, 9 armoru k tomu, to je prostě lepší, než jsou runy ve hře, jo. To je prostě parádička. Takže Kalistě tohle to malinko pomůže. Nezlobil bych se, kdyby tam klidně jako těch životů bylo třeba 105, abych měla ještě víc, ale otázka je, jestli už by to nebylo přestřelený. Takže ono se to na tom jako projeví. Hlavně ten armor, 9 armor je pro marksmana docela dost. 17, první se nepočítá. Dobře, Lokude, máš pravdu, samozřejmě, omlouvám se. Tak krát 17 počítejte, i tak velmi solidní, podle mě. Jo, není to k zahození, ten buff, není to k zahození. Další je Kesserin. Kesserin dost... Movement speed reduced. To je prostě joke tohle, kámo. To je prostě fucking joke. Kesserin je aktuálně, obzvláště na vyšším elu, asi nejvíc busted hrdina společně s Mordekaiserem. Mordekaiser a Kesserin jsou aktuálně asi nejsilnější AP champové v solo queue. Napříč skoro každým elem, nejenom na vysokém elu. Čempioni jsou broken, meta jim neskutečně svědčí, to jak se hraje, jim neskutečně pomáhá a v solo queue je hrozně těžký se jich zbavit. Mordekaisera, protože týmy většinou nehrajou dobře, že jo, v solo queue dělají chyby týmový, Mordekaiser dokáže vytáhnout jedince, potrestat ho, zachránit si tím život, obehrát to navíc, má velmi silné base staty, velmi dominantní linku, je schopný dávat díky ultimace na V2 outplay. Kesserin je champion, který neuvěřitelně dobře scaluje, i přes všechny změny, které přišly na runy a na itemy, má velmi solidní safe linku, kterou dokáže téměř vždycky ufarmit, přeskaluje skoro každýho midlanera a jediný způsob, jak se dá Kesserin obehrát, je crowd control, který v solo queue kvůli všem těm Zedům a tady těm věcem není většinou úplně moc. Těhle tě dva čempové mají dostat nerf to the fucking ground v tomhletom patchi. A ne minus 5 movement speed. Můžete mi vysvětlit, proč by 5 movement speed, což je něco, co ovlivnilo například Irelia, která se na midlane hrála s Ignitem, která tenhle ten nerf dostala, nebo na top lane, kvůli tomu, aby chodila trošku díl z báze, aby se jí snížil roam potenciál a aby v podstatě byla v těchto ohledech malinko snížená rolů, když měla asi 51% win rate. Proč Kesserin, který má win rate sice přes 51%, přes 52,5% dostává stejný nerf, když je to champion, na kterýho se s velkou pravděpodobností hraje Fleet Footwork, na kterýho se hraje teleport a který má buffnutý cooldown na ultimátku, takže skáče přes zdi a tím pádem 5 movement speed se rovná v podstatě anulovat jako úplně ničemu. Já to prostě nechápu. Je tady úplně jasný, jak se Kesserin měl nerfnout. What the fuck? Prostě HP regen dolů. Čo ti jebe ten...
HP Mana Regen dolů a Kesselin prostě bude mít slabou linku. Ten champ má velký base HP Regen, hraje se na ní Fleet Footwork, hraje Doran Shield, má teleport, on nemůže téměř prohrát linku. On nikdy nevyhraje, ale nikdy neprohraje, on se vždycky dohýluje, vždycky to ustojí. Já nechápu, komu připadá jako legit, že prostě nerfneš champa, který má skok v ultimátce z začátku asi každých 5-6 vteřin, potom asi každý vteřinu nebo dvě. Hraje teleport, ještě hraje movement speed runy. Jako proč by mu mělo vadit, že mu vezmeš 5 movement speed? Tohle to absolutně nic neřeší. Tohle by ovlivnilo něco na champovi, který je už tak docela imobilní, nebo který nemá možnost skákat přes zdi při nejmenším. Tohle prostě, tohle ovlivní nějaký třeba marksmeny, tohle ovlivní bruisery prostě. Tohle by ovlivnilo Olafa, tohle by ovlivnilo třeba i Galia. Ale neovlivní to Kesselina nebo Talona. Talona možná malinko taky, protože to je aspoň víc roamující hrdina. To je prostě sračka, vole. To je úplně nesmysl. Roaming and escape potential. No tak toto rozhodně... Ne, to rozhodně není roaming and escape potential, když flákne, zapne se mu Fleet Footwork a odejde pod věž, kámo. Tohle to většinou nejvíc nerfuje cestu prostě z báze a do báze. A na bot lane. Takže roaming OK, ale ne pro čempa, který stejně skáče přes zdi, jo. Prostě tady měl přijít nerf na laning phase pro Kesselina, aby byl ještě víc potrestaný. Nebo zvýšený mana cost na některý spely. Ale ne tohle. Tohle je nesmysl, je to k ničemu a Kesselin dostane v dalším patchi další nerfy akorát. A tyhle ty možná budou muset ještě vrátit. OK. Living Artillery, debuff display, takže jenom kolik to bude stát many, to je pohodinda. Mordekaiser. Tohle je dobrý, tohle se mi líbí. Možná tohle mi připadá škoda, klidně bych mu tu pasivku nechal delší. On teďka měl na 5 vteřin, teď má na 4 vteřiny, to si myslím, že je irrelevantní, protože to stejně dost dlouhý ta pasivka. Ale vesměs problém byl tohle. Problém byl největší tohle, že když Mordekaiser koupil Raylajku, tak tě potom vlastně s pasivkou zmlátil přes basica taky, protože ten bonusový movement speed tam scaloval až přes příliš dobře. Teďka vlastně je to rozdělený, takže dosáhneš, kdyby toho výsledku vrost pozdějc. Nebo respektive ho nedosáhneš vůbec, jo. Prostě se to nezvyšuje. Ten movement speed bonus je tam malinký. To znamená, že Mordekaiser je zasranej prostě fucking vole juggernaut, jo. Tady to je for juggernaut, to je ono. Prostě... On má být taková ta obrovská svině, která tam stojí stejně jako Darius nebo Illaoi. A vy máte problém ho zabít, ale nemáte problém mu utíct. Tak by to mělo být. Jo, to je prostě velký sráč, který stojí a je to jak věž. A pojď ho zabít, kámo. A pojď si to zkusit. A flákne tě prostě obřím kladivem a přitáhne si tě k sobě a řeže tě tam. To je super. Je to prostě paráda. Tak to má být. Jeho role je prostě být velká, tlustá svině, která tam stojí a nikdo ho nepřepere. Ale samozřejmě by neměl být schopnej si tě držet na vodítku přes nějaký slow, běhat tam s 6000 movement speedem a dělat IJO! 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 Prostě běhat tam vole jak... Skákat tam jak Kesselin pomalu. Takže prostě tyhle ty nerfy, právě i takovýhle nerf, jsou jako kdyby dobrý proti tomu Mordekaiserovi. To je prostě v pořádku. Tak to má být. Takže tenhle ten nerf určitě Mordekaiserovi ubere na winrateu, ale zároveň to jak kdyby nezmění jeho gameplay, chápeš? Furt seš prostě ten silnější, furt seš ten větší, furt seš ten nepříjemnější, furt seš ta Illaoi nebo Darius akorát v AP verzi. To jsou prostě juggernauti. Takhle mají být. Ubrat jim movement speed, ubrat jim schopnost engageovat a udělat z nich prostě jako něco, co nikdo nepřepere. Takže to Mordekaiser je. Mordekaisera skoro nikdo nepřepere. Ale hold, když se kámoš rozhodne, že odejde a ty zrovna nebudeš mít účko, tak ti prostě zdrhne. I když budeš mít Raylajku. To je to hlavně kvůli tomu, že sice někteří čempové, jak kdyby mají nějaký slow nebo něco takového, ale většinou, jak od Illaoi, že jo? Illaoi zapne účko, co uděláš? Tak dobře, většina z vás asi chcípne, protože nevíte, že máte odejít. Ale inteligentní člověk, když Illaoi zapne účko, tak buď to zmáčkne Zhonyu, anebo uteče. Počká, až jí účko skončí. Prostě ji nepřepereš, jako. Jako kdo přepere, vole, Illaoi, která zapne ultimátku a vytáhne ti duši, že jo, jako... Nikdo, jo, takže tak.
Nami dostává velmi zajímavý buff. A jsem na to hodně zvědavý. A myslím si, že mě to bude dost bavit, zvláště pokud Štěpánka bude hrát Nami. Tides Color Blessing, neboli její Ečko, ten buff, který měla na basic ataky, už teďka není jenom na basic ataky. Je to i na spely. Bohužel, je tam redukovaný damage na AOEčka, pochopitelně. Takže třeba Zoe Kvéčko nedostane tu plnou parádu toho plného damage, ale dejme tomu, že některý spely na ten moment budou fakt jako turbo silný. Bude to fakt sranda. A hlavně to bude fungovat líp i na botlane, protože jsou někteří marksmeni, kteří v podstatě třeba, hele, vem si takovou Caitlyn. Jako pokud dá Caitlyn ultimátku na někoho, bude už feedla a ještě dostane tady ten buff vodnami. Někoho vypneš přes půlku mapy. To v podstatě to bude mít podobnou funkci, jako měli Janna štíty. Janna štíty se kvůli tomu AD taky dávali v momentě, když se kástit spely. No jasně, Ezreal-kové taky, že jo, a tak dále. To by Ezreal-ovi mohlo pomoct třeba fungovat s nami, když Ezreal je pořád slabý. Jo, AOE spell, Empower Tides Color. Oh, ok, do Championů to není redukovaný, I see, máte pravdu. Tak paráda, tak v tom případě už se nemůžu dočkat, až budu skákat někam s feedlou Zoe a dostanu tady tenhle ten buff. A ještě třeba budu mít Infernal Soul. Mwah. To bude parádička, kámo, to bude parádička. To bude výborný. Jo, u Ezreala to šlo i dřív, no jasně, protože byl ten, že jo. To byl on hit effect, máte pravdu. Blbost. Říkám blbost. O, ono kvéčko se nekrituje, ale je to furt on hit effect takzvaný. Kartáč? To mě zajímalo, jaký tři targety to vybere, když dá kartu z ultimátku na pět lidí, že jo? A bude mít tady tenhle ten buff. To mě zajímalo, jaký tři targety ta hra bude prioritizovat. Jestli podle vzdálenosti, nebo podle toho, jak jsou seřazení ve hře. Fakt nevím. Asi podle vzdálenosti bych řekl, že to budou brát. Že ti tři nejblíž vlastně na mapě dostanou ten bonusový damage. Ale... Sejuani je teďka docela dost slabá, potřebuje nějaký buffy, je dost nízko s tím winratem, taky konec konců, co si budem, když to vyskrolujeme až dolů, taky tam někde uvidíme určitě. Tady je Sejuani. Hnedka vedle Corkio se tady spolu drží za ručičky, nádhera. Tak, dostává health growth, což 17x5 není zas taková paráda pro ni, rozhodně menší buff než měla Kalista. Ale tak trošku jí to pomůže, protože ona přece jenom ty životy staví. Takže jí rost chybí, tak by je stavit nemusela logicky. No a je tady buff na pasivku, zas a znovu, tentokrát ale přepočet. Pasivka měla vždycky obrovský staty, hlavně base, a zas tak dobře neskalovala, takže se díky tomu zase Juany dalo stavět jenom vlastně životy a pasivka ti vyskalovala armor a rezistence sama. Jakože ti dala prostě 200 armor, 200 rezistencí a ty jsi měl 4000 životů, proto byla Sejuani broken. Po té době, co jí to změnili, tak už to není tak silný. Ale v tenhle ten moment se vlastně přepočítává ten armor a rezistence, takže ale do dost solidního scalingu, takže si můžeš nabuffovat tu pasivku vlastně tím, že kupuješ armor a rezistence. Což je něco, co by tam mělo být od začátku. Buff dostává taky ale permafrost a to docela solidní, hlavně v pozdějších fázích. Pro Sejuani, pro čempa, jako je Sejuani, je 30 nebo 40 damage v late game, nebo v late game na... relativně prostě v brzké fázi hry fakt dost. Takže pro Sejuani malá láska, nemění to její herní styl, ale posiluje to ten herní styl, který teďka má a myslím si, že by to mělo být psych. Kartus by to dal na všech pět, to je na počet spelů, ne targetů. A to si nemyslím, že to započítá pět targetů, že to dá všem ten bonusový damage. Ty vole, i když možná jo. Jestli to nevybere tři targety, já totiž nevím, jak to ta hra bere, jestli to bere jako jeden spell, který najednou v jeden moment dá damage všem, anebo jestli je to pět samostatných věcí, který v jeden moment udeří. To jako, to nevím. Upřímně přemýšlím, na čem by se to dalo změřit, co ještě funguje takhle. Takhle by třeba v tom případě musel fungovat ten, třeba kometa, že jo. Jo, ale kometa taky letí jenom na jeden target. Chápeš. Ale kometa je taky na ten jeden spell, ale ten jeden spell se vlastně dělí pětkrát. A kometa nevystřelí pětkrát. Kometa vystřelí na jeden target. Takže já si myslím, že tady to bude stejný. Že to jenom třikrát dokáže procnout. V podstatě, v tomhletom hledisku. Protože je to pět samostatných impulzů, který přichází. Takže tak, Ludens na kartáčovi taky procne jenom u jednoho targetu. Ne u všech. Lux Q trefíš aj víc jako troch, ale to je jeden spell, to je jeden projektil, který hitne tři lidi. A kometa pak letí do jednoho, chápeš?
tomhletom hledisku. Asi nejsem jistý, jestli tohle je braný jako jeden spell, jestli ta hra to nevnímá jako vlastně pět samostatných spellů, který aktivuje jedním tlačítkem. To záleží na tom, jak je to nakódovaný, že jo? To záleží na tom, jak jsou vyřešený priority, to já nevím. V tomhletom. Jak to ta hra vnímá. To pak můžeme vyzkoušet. Jo, to není klasický AOEčko. Kartusova ultimátka je udělaná úplně jinak než ostatní AOEčka. A vlastně ve hře nemáš jiný spell podobnej Kartusovi. Predátor je skvělý příklad. Predátor se aktivuje jak? Jenom na jednoho hráče, že jo? Predátor. Protože Predátor bude fungovat vlastně podobně v tomhle hledisku. Takže mi řekněte, jak pracuje Predátor a podle toho budeme vědět, jak to je. Zapneš Predátor na kartáče a dáš účko. Predátor dá damage na jednoho hráče, na nejbližšího. No to je ono. To bude dělat to stejný. To procne podle mě na tři lidi prostě. Protože to vezme jako tři spely. Nebo respektive jich to vezme jako pět. Já si myslím, že ti to sebere všechny staky. Docela najisto. Co Cannon Ult? Cannon Ult to stejný, podle mě. Cannon Ult, když bude pracovat, tak to vezme na první tři blesky. Na první tři věci, které dají damage. Podle mě to nebere tak, že jeden spell se celou dobu kástí, tak to tak jako, že bude na celou délku toho spellu. A na ten, jak kdyby damage, chápeš? Per damage v podstatě, když to tak vezmeš. Dobrý večer, Nexiore, děkuju moc. Já to potom si všechno přečtu. Děkuju moc za 10 giftnutých subů. Já mám teďka vyplý alerty, abych mohl dodělat ten patch notes. Takže já je dojedu a pak to přečtu a poděkuju ti. Ale děkuju moc, příteli, ještě jednou. Takže tak. A gratuluju všem, kteří to dostali. Nebo já se to tady založím, pak to přečtu. A zdravím tě, Nexiore, vítej. Dojedeme patch notes, už jsme skoro na konci, myslím. Takže Sejuani, not bad. Not good, prostě další malej buff, který třeba pomůže. Shyvana, dostává změny na pasivku. Fury of the Dragonborn. Shyvana nyní dostane 5 na pořádek, kde by bonus armoru, permanentní armor a rezistence za každého elemental draka a eld drakea, který její tým zabije. Cloud Drake nyní zvyšuje Shyvana Fury o 10, 20, 30 a 40%. Protože její ultimátka nemá cooldown. Lol, ok. Může být, to je dobrá interakce, to je správná věc. Tohle kdyby věděl Adam, když se mnou hrál tu AP Shyvanu, tak by to třeba dopadlo líp. Flame Breath, její Ečko. Větší damage z maximum HP. Kámo, to bude fakt AP Shyvana. Tady se furt bude hrát AP Shyvana teďka. Ale uvidíš, že AP Shyvana vystřelí zase nahoru teďka. Protože to je zase bonus damage do Ečka. A z target maximum HP, ne z tvých maximum HP. Takže to zase bude jo, fusroda. Jebalo po pivku, hovado, však to známe. Tak, jdeme dál. Silas, extrémně slabý hrdina, který se s tímto parádním winratem tak hezky výjímá v žaludku tam Kenče úplně na spodu. Se 45% winratem, se solidním počtem her relativně a s přijatelným pickratem v porovnání třeba s Tom Kentem. No ale je to naprostá tragédie, ten champ je slabý jak ranní čaj a i když on je docela těžkej a navíc slabý, takže prostě je to hrozná kombinace. Takže se rozhodli ho nerfnout, koukám. Ne, sebrali mu base HP, protože jeho base HP byly hrozně velký. Místo toho mu dali health growth, takže mu to vyjde v podstatě líp, ve výsledku, že líp scaluje. Armor mu sebrali, dali mi armor growth. Magic resistance mu sebrali a dali mu magic resistance growth. Klasika. Takže už vlastně base staty upravili tak, aby měl slabší early a silnější pozdější fáze, což je pochopitelný, protože Silas měl být od začátku díky jeho ultimátce jeden z nejsilnějších late game hrdinů, což v moment, kdy vyšel, tak byl to hrdina se slabou early, s relativně přijatelným mid game a s extrémně účinným a silným late gamem a udělali z něj championa, který je v late game totálně k hovnu a je silný jenom na lince. To doslova udělali jako. Prostě úplně projebali, úplně totálně projebali Silase. Celý ten jeho potenciál prostě dokurvili. Tak teďka se to snaží napravit. Já jsem vám říkal, že to přijde. Pasivka, snížený range ze 400 na 300, ale větší přepočet z AP. Tam má total attack damage, nikoli přepočet, jo, abyste se nedivili. A APčko. To znamená, že tohle to hodně scaluje s levelama a tohle to scaluje s itemama. Pokud tu pasivku dostane Silas 60% attack speed a může mít až 3 staky, nikoli 2.
exekutuje secondary target miniony, který mají míň jak 25 životů. Páni, takže mu buffujou wave clear na lince v podstatě, aby rychleji čistil vlny minionů přes pasivku. Zatím pasivka obrovský buff. Totálně obrovský buff. Chain Lash, neboli kvéčko. Cooldown zvýšený, mírně, ale je tam, vo vteřinku. Chain Damage, snížený base damage, jak v early, tak v pozdějších fázích, a snížený přepočet, z 0,6 na 0,4. Detonation Damage, poté co ho trefí, tak vybuchne. OK. To je buff o stovku. To je buff o stovku na spellu, který maxuje, to znamená o 100 damage víc na kvéčku. To je jakože out. To je jakože hodně out. Když odebereš něco málo tady z tohohle a uděláš rozdíl, tak se dozvíš, že to kvéčko bude jednou tak silný pomalu. Ne, to ne. Tady mu ubrali 45, ale tady mu dali kilo, že jo? Už ho nemaxuje, teď ho bude maxovat, věř mi. 100% bude maxovat kvéčko teďka. Po tady tomhletom. Musí. A, dobrý, vyřešeno. OK. Tak to je v klidu. Už to nemůže být kásněný během toho abduct. To znamená během toho, co háže ty chainy. Protože jeho největší síla byla v tom, že ti dal kvéčko, on hodil éčko, že jo? A jakmile ti házel chain, tak do toho hodil ten chain lash, jakmile se k tobě přitahoval. A v ten moment ty jsi nedokázal vydudžovat to kvé. Jak kdyby, že chápeš, že tě se ti přitáhne k tomu. A tady má zvýšený přepočet. To znamená, že ten detonation damage, jakmile si stoupneš na to místo, kde bude vybuchovat to kvéčko, tak dostaneš čoudu jak kráva. Bude maxovat, bude dávat čoudu jak kráva. Ale už to nemůže kástit během toho léčka. Takže uvidíme. Kingslayer. OK. Casting Kingslayer no longer resets Silas basic attack. OK, ruší mu reset na basic attack. Base damage stejný, přepočet větší. Ty vole, ty přepočty jsou velký jak kráva, kámo. 0,8? 0,85? To je strašně moc. Cooldown. Menší, o 4 vteřiny, to je hrozně moc. Už nedává bonusový damage do targetu, který mají pod 40% životů. OK. A je tady změna toho healingu, no. Ale mana cost je velký. Mana cost je velký. A Silas jakožto hrdina, který nechtěl stavět mana item a vždycky chtěl jít co nejrychleji pro protobelt. Tak se zónou a tady těmahle itemama. Tak by na tohle mohl trpět. A ten Kingslayer vlastně nebudeš moc jenom tak spamovat na lince, i když na něj budeš mít relativně malý cooldown. Tak, spadíváme na to Ečko, který předělávají. Oddělávají. A, Ečko už taky neresetuje basic attack. A. Co? Oni tady mají chybu. Mě se tady přepsali. No a štít. Už nedávám magic štít na 2 vteřiny. Cooldown snížený o 4 vteřiny. A lockout. OK. Ten lockout je minimální. Znamená, že hnedka se může hýbat. A ultimátka už neresetuje basica taky. Zůstává stejná. To učko fakt dost dojebali. To je teď dost slabší. Jak nepřepsali? No to je nesmysl, jako nemůže mít, že jo. 280 base damage na tom, to je píčovina, to je... 280 base damage na spellu takovýmhle, to nedává smysl moc, ne. Ne, to je chujovina prostě, to... Tady mělo být... Hele jo, museli se přepsat, jakože tohleto je docela OK, tohleto dává smysl. Ale tady se přepsali, tady mělo být 0,1 ability power, docela nice to. To dává smysl potom, no. To dává smysl, jakože... Že tady mělo být 0,1 a dali tam 1,0 omylem. Protože nemůže mít spell, který dává 280 base damage a 1,0 1,0 přepočet, který je zároveň crowd control, nedává ti lockout a ještě navíc má 10 vteřin cooldown, že jo? A je s přískokem, vole. A to je prostě nesmysl. To je blbost.
Takhle je to na PBE. Já vám nevěřím. Ne, já vám fakt nemůžu věřit, to je nesmysl. Tak ožralej, tam nikdo není. Hele, nevybafujou úplně všechny spely pro to, aby jeden spel pak udělali totálně broken. Jako to je prostě blbost, jako to je... To je nesmysl, ty vole. To... Tomu nevěřím, to se určitě do hry nedostane, to je... To nemůžu myslet vážně, jako. Ti buffly. Literally úplně každý spell. Úplně každý jeden spell. Proč by tohle dělali? Tohle to si ze mě děláš prdel, oni to fakt asi myslejí vážně. Hej, oni jsou ožralí normálně. Co tam hulej, ty vole? Já chápu, že ten champ je slabý, ale to neznamená, že ho musíš udělat tak, abys ho v dalším patchi musel zase nerfnout. Nexiorku, děkuju moc, já tu potom přečtu všechno. Nic, jdeme dál. To je prostě, hej, tohle je kundovina. Jako to se nedá nazvat jinak, vy víte, že se snažím nebýt zprostej, ale tohle je prostě jenom kundovina. Jako nic jinýho než kundovina to není. No to je prostě vele kundovina. To je nesmysl prostě, to je kundovina. To nedává smysl. Jakože Erol, to prostě... To... Lol. Ne. Okej. No ale... Okej, zítra na streamu vyzkoušíme v customce Silase a pokud je to tak broken, jak to vypadá na papíře, tak jdeme hrát Silase, okej? Pokud vyzkoušíme to v customce, kolik to dává damage a jestli je to tak broken, jak si myslím, že je, tak jdeme hrát Silase zítra. Varus! Piercing Arrow! Varus je teďka docela dobrý, ale... Jako kdyby jenom za okolností, že ostatní marksmeni jsou vybanovaní. Takže mu dávají malý buff, cooldown na kvéčko může být, o 2 vteřinky, proč ne? Blight cooldown refund, proč ne, ze 4 vteřin na 3, to může docela být. Torfisku, děkuji ti moc, pak přečtu všechny suby a i donaty od Nexiora. A děkuji ti moc krát, kamaráde, ještě jednou. A samozřejmě i od Torfiska Risa. White, Denzel Washington. Ona na účku nemá, že unstoppable teďka u Assault and Battery. Jo, to je, že je unstoppable i během toho, co kásí ten stun. Ok, tohle je fajnová změna, to jí trochu pomůže. Aby se dokázala díl udržet na tom targetu, si myslím, že je v pohodě. Ok. Okej, Zyra má nějaký velký winrate, tak jí dávají nerf, ale jako o 5% úplně minimální, ale má winrate skoro 52%, netuším proč teda, mě Zyra připadá slabá, jako. No a teď konečně změny na nejvíc broken role asi. Okej, tohle je reasonable. Supporti jsou nechutně silný. To je buff? Aha, ono se to stakne dvakrát. Už to vidím. Ten slow se bude stakovat. Takže ten champ má 52% winrate a oni ho buffujou. Chápu to dobře. On má 52% winrate, je A tier a dostává buff. Jo, to je zajímavý. A kde má buff Irelia? Kde má buff Wukong? Kde má buff Ezreal? Kde má buff Aatrox?
Kde je buff na Gragase? Proč nevidíme Alistara? Pike je OK, hraje ho dost lidí, jenom je docela těžký. Kde je buff na Nidalee? Kde je buff na LeBlanc? Ach jo. Ach jo. Nevím. Whatever. Dobrý, jdeme dál. Jdeme se podívat na supporty. Ti konečně dostávají nějaký nerf. Snaží se jim teďka udělat o něco příjemnější linku. Jako tu úplnou early, ale sebrat jim něco málo z toho, co dostávají zadarmo. Supportící itemy jsou absolutně totálně broken. A proto jsou supporti teďka nejsilnější role ve hře v podstatě. Dostávají tak strašně málo, respektive tak strašně moc za tak strašně málo peněz, že jako dostat z itemu, který tě nestojí téměř nic v early game, dostat ve výsledku nejenom Vardy, ale dostat 40 AP je moc. Říkal jsem to od začátku, když ty itemy oznámili, že jsou skurveně broken. Jste jako 24 attack damage, nebo jako dostat 150 životů, nebo jako dostat 60 ability power, to je prostě moc. Takže tady tyhle ty staty jim skrouhly tak, aby ten finální item byl o něco slabší, což je naprosto správně a pochopitelný, protože ty itemy jsou hrozně silný. A místo toho jim vrací a dávají zase nějaký regeny, který jim předtím vzali z linky. Takže teďka budou mít větší mana regen, budou mít větší health regen podle toho, jaký budou mít itemy, tak aby ten support nebyl tak jednoduše vytlačitelný z linky, ale zároveň aby tak dobře se nedostal do té mid game, protože support nelástituje během early game, dělá supportící věci a pak je v mid game naprosto totálně silná bestie. V late game už za stolik ne, ale mid game mají supporti teďka totálně broken, takže od dalšího patche už bude o něco slabší. A to je samozřejmě správně. Takže změny další. Conqueror. Healing display. Takže najednou vidíš, kolik tě Conqueror healuje. To je podle mě dobrý, to je potřeba vidět. Cooldown decreased. Není už to jako, že třeba tak jako třetí buff na Omnistone? Oni to... Čede, oni neví. Oni neví prostě. Oni neví. Oni neví. Oni neví prostě. Oni neví. Oni nemají tušáka. Mě absolutně nic netušit, tedy to. Oni neví. Oni prostě něco udělali a neví, co udělali. A tak s tím něco dělají, ale neví co. No prostě... To je prostě, ne, to je ale pěkná runa, co pak s ní uděláme, buff cooldown. Pořád to slabý, nikdo to nehraje, to je zajímavý, buff cooldown. Pamatujete si, co jsem vám včera říkal o Omnistonu? Pamatujete si, kdy bude Omnistone broken? To je přesně ono. Omnistone je runa, která bude buď to totálně k hovnu, anebo bude broken. Ta runa nejde vybalancovat. Nejde. Ta runa je natolik specifická jiná, mechanicky nezapadá do téhleté hry a nezaplňuje tu mezeru, kterou čempové, kteří hrajou Omnistone ve skutečnosti potřebují. Takže ta runa buď to bude broken, anebo bude k hovnu. Nebude nic mezi. Nikdy. Tu runu příští rok oddělaj. Takže kdo chce, užijte si Omnistone. Máte poslední sezónu, první a poslední s ním. Ta runa nebude příští rok ve hře. To ti slibuju. Protože zase udělali něco, s čím neumí pracovat. Prostě, už jsme to říkali milionkrát. Zopakujme si to ještě jednou. Kleptomancy se hrál na čempy z začátku, kteří potřebovali vyskalovat, měli slabou laning phase a dávalo jim to safe linku a možnost vydělat extra peníze. Později se zjistilo, že ta runa Kleptomancy je tak efektivní, že se dá hrát v podstatě na všechno, co přežije linku. Poté se zjistilo, že ta runa v podstatě je tak univerzální, že se dá hrát na všechno, co nemá dobrý runy. A co třeba nemá dobrý runy. Poté, co Conqueror je nerfnutý na rangeáky, tak co má hrát za runy Kennen? Pro Kennena není nějak moc dobrý mít Electrocute, pro Kennena není ani nějak moc dobrý mít Aery, on prostě hraje někdy Unsealed Spellbook, někdy Aery, někdy tohle, protože žádná runa pro něj není úplně dokonalá.
Ezreal nemůže hrát Conqueror, je pro něj docela na hovno face rush, Dark Harvest je spíš trolovina, on prostě nemá dobrou runu, tak hraje třeba zrovna to, co je pro něj nejméně hrozný. On má Jace, pro kterýho taky neexistuje úplně ideální runa, vzhledem k tomu, jak ten champion funguje, tak mu prostě runy, které teďka jsou ve hře, úplně nevyhovujou, protože už nemáme runy, které se většinou aktivují procentama mimo Dark Harvest. To stejný v podstatě pro Vladimíra. Vladimír je broken champion, je teďka hrozně silný, ale není silný kvůli tomu, že by hrál nějakou silnou runu. Naopak, jako jak ti funguje třeba, vole, ten, že jo, Electrocute. Takže dáš E, Q, Ignite, ale musíš použít Ignite, nebo Basic Attack, nebo ho tam musíš před vomáčkou, musíš mu dát damage spellem, to prostě pro Vlada taky není ideální. Vladovi vyhovovalo, když měl runu, která byla předtím ten Storm něco, že jo, jak dal Empowered Qčko a z toho jednoho spellu dostal Movement Speed, chápeš? Takovýhle runy vyhovovaly těmhletěm čempům. A těhleti čempové v podstatě musí být buffovaní, protože nemají ideální runy a tak se snaží hrát s runou, která je pro ně nejméně hrozná, která jim nějakým způsobem může něco dát a v podstatě, jak kdyby místo toho si Riot řekl, OK, tak kleptomanci začali hrát všichni čempové, kteří neměli ideální runu a kteří potřebovali vyfarmit, takové Vlad, Kale, v podstatě i Gangplank to hrával, který teda na druhou stranu musí hrát Grasp of Undying, aby uhrál Linku a tak dále. A prostě nebyla dobrá runa, tak oni udělali runu, která jim jakože měla pomoct, to je runa, která by měla pomoct čempům, kteří nemají dobrou runu a pomáhá jim tak, že jim dá všechny runy, které jsou pro ně špatný. A to prostě říkám furt dokola, to je prostě totální nesmysl, kámo. To je totální nesmysl, ta runa prostě nefunguje, protože čemp, který zvolí, když hraješ čempa, a je pro tebe dobrý Conqueror, budeš hrát Conqueror. Nebudeš hrát skurvený kolo štěstí Omnistone, aby ti pak padl Conqueror. Když hraješ čempa a je pro tebe dobrý Electrocute, budeš hrát Electrocute. Nebudeš hrát skurvený kolo štěstí Omnistone, aby ti pak někdy padl Electrocute. To znamená, že jediný důvod, kdy hraješ Omnistone, je, když ta runa je broken, anebo protože nemáš žádnou dobrou runu. Takže když nemáš žádnou dobrou runu, tak hraješ runu, která ti dá všechny runy na hovno. Forehead. A když je broken, tak ta hra je rozbitá. Prostě tu runu buď to hraješ jenom proto, abys abusoval ty rychle chodící runy, protože to má malej cooldown a můžeš spamovat Electrocute, Face Rush, Conqueror a jedeš jednu za druhou. A je to totálně broken a je to chujovina. A nebo to hraješ, protože nemáš dobrou runu, tak ti to dá všechny runy na piču. A nic ti to nevyřeší. Prostě tyhle ty buffy způsobí jenom to, že buď to se to najednou začne hrát na 70% čempů a bude to fucking broken, nebo se to furt nebude hrát vůbec, protože je to k hovnu. Nic jinýho to nemůže způsobit. Oni tak opatrně furt buffujou ten Omnistone, dokud se nestane, že prostě přijdou lidi a řeknou, ty pičory, to je sranda, hele, bouchnul Meniora Fleet Footwork, a hele, Halo of Blades, jako zmlátím, hele, ty vole, zajímavý, mám Conqueror, seberu si, o, bum, Electrocute, výborně, o, Dark Harvest, dorazím ho. Jakože prostě se stane, že přebuffujou ten cooldown tak, že už bude nesmysl ten Omnistone nehrát, protože vlastně budeš mít skoro všechny runy najednou, když to tak řeknu. A když ten cooldown zase nerfnou, tak to zase bude slabý, protože se ti vyplatí hrát tu jednu runu. Takže tohle je runa, která je nevybalancovatelná, ať si každý říká, co chce. Buď bude k hovnu, nebo bude broken. No a máme tady nový skinni. OK, to je nový patch. Ještě jednou připomínám. Sezóna začíná někdy za 3-4 dny. Začíná 10. ledna. Pro nás tuším v jednu odpoledne, teda někdo psal. Set přijde do hry 14. Tedy za týden. Od teď za týden. No a my se teďka vrhneme asi na nějaký další solo kvendo, ale předtím ještě samozřejmě musím hrozně moc poděkovat. Začnu Torfiskem. Kamaráde, děkuji ti moc za 3 měsíce, díky moc, vítej tady zpátky. A obrovský dík Nexiorovi, který přišel, poslal 50 korun, napsal prepáč a poslal 20 subů. Takže je mi velkou ctí, že můžu přivítat, že můžu přivítat Zelu, Evil Alive, Peky Forever, Pouzy, Absintovej Ozy, Rademaner, Jerisek, Narayan, tuším, jestli to čtu správně, Scarbrand, Smolexer, vítám vás tady pánové a dalších 10, který pak ještě Nexior giftnul.
Jdeš hrát se mnou? OK. What the fuck, co to máš za status, Štěpánko? To od tebe není moc hezký teda. A vítám tady Denatone, Matikavy, Filkensen, Lord, dejme nechápu, tomu. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Peterko, Leo Saprim, Dreamidop, Valex, Franky. Vítejte. Australii. Like it. Vítejte tady všichni a ještě jednou děkuju moc Nexiorovi za 20 subů a Eldenovi děkuju za 18 měsíců. Nic, tak jdeme nějakou další hru. Ta předtím byla fakt velmi zajímavá, zase jedna. Skvělá. Hele, já se odskočím na to, ale tu hned jsem zpátky. Není. No, tak tam to lovit nebudu. OK, jsem zpátky, sorry, jsem si odešel pro džusíček. Čau Alešku, zdravím tě, kamaráde. Vítej. Sorry, stream židla se ruší, teď tady budu smrdět já. Jak je to vlastně z Rek'Sai? Jestli je Rek'Sai hratelná? Hele, ona je specifická, ona zrovna teďka na tom není vůbec špatně. A je specificky proti pikům, jako je Lee Sin, který je teďka velmi populární, tak hrozně silná. Všeobecně Rek'Sai bývá counterpick na Lee Sina. Hlavně kvůli tomu, že když tě Lee Sin trefí kvéčkem, tak ty mu můžeš zrušit ten damage, jakmile na tebe skáče, že jo? Takže jak kdyby spoustu Lee Sinu potom, když vidíš často takový ty outplaye, že třeba děje se to hlavně na turnajích, protože jsou taky moc dobrých Lee Sinů nepotkáš, zvláště na naší úrovni na jistu. Ale že třeba za Lee Sina trefí kvéčko, přiskočí k tomu targetu na vardu, dá mu kick a pak teprve doskočí kvéčkem. To je jediný způsob, jak třeba můžeš vůbec hrát Rek'Sai a ještě se modlíš, že třeba nestihne dát ultimátku, pokud tě má marknutý, jo, a tak dále. Takže jak kdyby je to v podstatě těžký. Rek'Sai counteruje takhle spoustu championů, zároveň je to hrdina, který dokáže velmi snadno sám usmrtit Marksmana nebo jakoukoliv backline. A jak kdyby hraje hlavně okolo cooldownu enemy supporta, že jo? Proto, aby prostě tě mohl assassinout, jo? Proto můžeš vidět ty hráče jako například Selfmade, který velmi často kupuje prostě ofenzivní itemy na tu Rek'Sai jenom kvůli tomu, aby one-shotnul Marksmana, který když nemá Phantom Dancer, tak je prostě k hovnu a dostane IK. Jemné rozbití z prekácky, poctivo pešo a 6 kg batohu pri eventet mobilnej hre Ingress. Haha, to znám Nexiore. Přítele, děkuji ti moc za 50 korun. Okej. Počkej, vám asi můžu ukázat. Ty vole. To se zbyl projít na 15 km? To je solidní procházka. Okej, pěkný. Good job, buddy. I guess. Good job. Děláš dobře, že se bojíš mé velkolaposti. Poznáš Ingress? No jasně. Kolem toho bylo velký halo, že jo, když to vyšlo. Pak to akorát přebyli Pokémoni. Protože to úplně nefungovalo tak skvěle. Ahoj. Máme Enriqueho v týmu. Co pak fix Ardentu? Ten tam je? Já ani nevím, že je upřímně Ardent zabugovaný teďka. Já vím, že je Akali zabugovaná a ta dostává hotfixy nějaký. Jako v průběhu v podstatě. S Ardentem upřímně nevím, co je. Fix na Diánu? No tak Diana buď to potřebovala nerf, anebo se to muselo fixnout tak, aby to nefungovalo, že jo, společně. Protože to byla fakt chujovina. Jako hrál jsem to tu jednu hru, bohužel to byla open game, takže jsem si to moc nevyzkoušel, ale... Nepřipadalo mi to moc fair hrát Dianu s Ardentem. Nepřipadalo mi to fair. Uděláš mi OPGG? Aaaa, bráško, dobře, po téhle hře, prosím připomeň se mi. Po téhle hře to udělám, ok? Nezlob se. No a viděl 1v5 Pentakill Clips, ale nehrál jsem proti tomu. No, on to v podstatě byl takovej Aphelios, který akorát na tebe dokázal skákat, no. Jakože my jsme se tady pouštili taky tady tyhle ty ne... Tady tyhle ty neuvěřitelný outplay talentovaných marksmenů s Apheliem, že jo? Prostě. Sup, dude?
lepší hráč vyhrál. To je prostě skvělý, vole. To je prostě skvělý. Je Talon dobrý čemp? Zeptáme se matematiky. Talon S-tier, skoro 52% winrate, velký počet odehraných her. Ze zkušenosti asi všichni víme, že Talon není nejsložitější a nejtěžší hrdina ve hře a taky víme, že lidi v solo queue mají tendence dělat chyby. A samozřejmě Talon je hrdina, který ty chyby trestá. Je to mobilní hrdina, který dokáže vyfakovat všechny linky a zároveň to na midlane skoro nemá counterplay, protože je to point click. V podstatě až na ty shurikeny, který fakt není těžký trefit. A když se najde midlaner, který tě do nich vleze, máš skoro garantovaný first blood. Už jenom kvůli tomu má Talon největší first blood rate ze všech čempů ve hře. Má a jako vodost, třeba o nějakých 20% nad všema ostatníma, nebo o 30. V podstatě matematika říká, že pokud hraješ Talona, tak z největší pravděpodobností získáš first blood. Je to smutný, ale tak to je. Takže ano, do solo queue je to určitě efektivní hrdina. Protože dokáže ovlivňovat rychle ostatní linky, není složitý na zahrání, rychle získává v podstatě prio na midlane, protože žádný midlane ho z začátku nepřepere. Až na Yasuo, že jo, který mu může vyblokovat windwallou tam ty chujoviny a Yasuo je na 1v1 v podstatě nezabitelný na midlane fair game bez junglera, proto se campí. A samozřejmě po určité fázi hry už Yasuo zas tak jako nezabitelný není, pak se spíš stává glass cannonem, který prostě dokáže všechny obehrát, ale už jak kdyby může dostat outplay.